Farma je jeden z našich úplně prvních projektů. Etancel a skupina celá sociálních podniků Etancel vznikla už skoro před 20 lety. K rozvoji právě této farmy přispěla i Evropská unie. Teď máme už přes 300 zaměstnanců, z toho 200 se zdravotním handicapem. Kladno je jedno z největších měst ve Středočeském kraji a my tady provozujeme 4 pekařské obchody. Co je pro nás klíčové, tak v těchto pekařských obchodech prodáváme výrobky, které jsme si sami upekli, které jsme sami připravili v naší pekárně. Je to takové srdce celého sociálního podniku Etancel. A odsud zavážíme všechny naše provozy, kavárny, bystra, pekařství, ale i další externí odběratele. Kromě více než 10 kaváren a bister máme také výrobnu čerstvých těstovin, pražírnu kávy, prádelnu a úklidové týmy. Co je pro nás nesmírně důležité, tak je to, že my se snažíme posouvat naše handicapované zaměstnance o krok dál. To znamená, že my je rádi zaškolíme, na základě pracovních smluv u nás zůstávají mzdu a posléze přecházejí s naší podporou na otevřený trh práce.